Miky, to je mladíček! Má už plnej pytlíček! Má už plnej pytlíček! Šafritem má holíták! Řídí přitom bavorák! Ještě! Edo? Dělej! Ne. Já nevím, jestli to dělám dobře. Miky, to je tvrdý stroj! Dává gólu plný roj! Dává gólu plný roj! Máty píkal Aničku! Aničko! Dostal z toho horečku! Ukrýval Peťu rád! Bohužel už mu nechtěl stát! Lesy to je prýma klub! Šukák náduje tomu! Strejda to je pivotman! Lítá jako Superman! Piči to je klobása! Už se mu zas natrásá! Eda dobrý známý má! Jeho sejka kozy dobrý má! Heli to je helmička! Skoro jako zatáčka! Heli to je lamáček! Nedá ani bráček! Krpa to je Tomášek! Ahoj jako nadáček! Možná ten je veselej! Protože je zvládanej! Fidel to je nacista! Vypadá jako rasista! Doma to je prýma pták! Vítá jako šesterák! Šafriárku miloval! Až si ho upiloval! Vítr svoje klídeček!